se z toho ježí kloubky na zádech. Zvláštní ten průjezd ve dvojité pravé. Negyedik, aha. Na stadion. Stále to není které pohromadě. Stále na zádech, podstatový posel. Dále vystavrají Toru. Luka Tomasín, Jánoš Probáků se protlačí na 4. místo. Michal Prášek je nejlepší začekeců těsně před Karlem Peškem. Mohou si povedou, že takhle závodili před 2 lety zde Brně při Alpech o vítězství ve 125. Jirka Klejch 8. Jirka Fejta 9. Jurek Sofogu je 10. Ten je takové to dělíčko, jak se říkal, na tuto skupinu ztrácí 7 vteřin a na Jakuba Jančulíka na 11. místě má 4 vteřin. Dále 9 jezdců bojuje o vítězství. Most támadja harmadikat. Teď se nám to trošku dělí, přeci jenom jsme za polou závodu, ale stále se dá říkat skupiny dohromady. No, nepamatuji. A vypadá to na to, že 5. kör. Harmadik helyen támadja a másodikat. Jako 128 a tím je maďarský jezdec. Harmadik helyen, 5. körben támadja a másodikat. C-szektor. Karel Pešek stále pokračuje na 6. místě. Michal Prášek si tímto závodem jednoznačně Meg lesz. Takže Michal Prášek není nejrychlejší kolo 2.8.7. Jednoznačně nejrychlejší na trati je Michal Prášek s týmu Roháč Fejta. Takže nestojí Yamahu maximální tempo. Je tam útok Háčko, takže možná je Michal Prášek necháme se překvapit. 2 skupiny, 4 bojové vítězství. A na tom 5. místě najel do posledního kola Karel Pešek. Harmadik. 5. körben harmadik. 5. körben harmadik. Vypadá to na ruku Tomasínyho, tak trošku dal stát. Támadja a másodikat. Prášek Probák je opět místo.